Věděli jste, že česká koruna je momentálně nejrychleji posilující měnou na světě? A tím pádem jsme příznivcům zavedení eura aspoň na chvilku zatnuli kipec. Tohle i další témata uvedu v politicky nekorektních zprávách, které budou mít dnes ve 3 hodiny odpoledne premiéru, jako ostatně vždycky, když mi to vyjde z prací. Ale večer mám pro vás mladý přídavek. Pokud to ještě nevíte, budu hostem na kanálu Xaver Live. Od 21 hodin a 0 minut. Pokud se na toto video díváte již třeba v neděli v noci nebo v pondělí a později, nebojte se. Na Xaver Live bude tohleto video, neboli záznam rozhovoru se mnou, jistě v záznamu. A vy se budete těšit na úterý, na politicky nekorektní stream, kam už scháním hosty, protože ti minulí se setkali s docela slušným ohlasem. Takže se na vás budu těšit v neděli ve 3 odpoledne při politicky nekorektních zprávách a potom večer u Xavera. A pak se uvidíme naživo v úterý. Mějte se hezky.